Té je Rožnov pod Radhoštěm. Oddíl skoku na lyžích a severské kombinace pořádal už 61. ročník závodu o pohár starosty. Stejně jako v minulých letech i letos do areálu na Bučiskách zamířili skokané a skokanky nejen z českých klubů, ale také ze zahraničí. Kde skáčou kategorie dorost, ženy a muži. Máme zastoupení z Polska, z Slovenska, z Čech. Pořádající Rožnov měl ve startovním poli dva zástupce. Oba nebyli bez šancí na dobré umístění. V dorostu nás zastupuje Filip Křenek, který je mistrem republiky a měl by pomyšlet někde na stupně vítězů. A v mužích máme odchovance Tomáše Vančuru, který je v reprezentaci a myslím si, že by mohl někde jít taky na ty stupně vítězů. Křenkovi nevyšlo první kolo, dal jen 71 metrů, ale v tom druhém předvedl nejdelší skok celého závodu 79 metrů. V součtu to však stačilo pouze na páté místo. Vítězem se stal Sudek z Lomnice nad Popelkou před svým oddílovým kolegou Riglem a Jindříškem z Desné. Stejně jako Křenek skončil pátý v mužích rožnovský odchovanec Vančura, který v současné době hájí barvy Dukly Liberec. Před ním i s pádem byl čtvrtý Filip Sakala ze sousedního Frenštátu. Pohár starosty získal Polášek z Nového Města na Moravě. V ženách vyhrála Indráčková z Desné před Ulrichovou z Frenštátu. Další akci bude rožnovský oddíl hostit až na podzim. Náš oddíl v letní sezóně nepořádá žádné teďka závody, pořádá až 5.10. a bude to finále mistrovství České republiky ve skoku žáků a v severské kombinaci.